Tam do toho. Čau, dobrý den. Ahoj. Kam ho nasměrujeme? Babčo, kam ho nasměrujeme? Takhle hodej tady před strom, ať jsou taky se potí. Před strom, ne před popelnici. Je to uvidí. Dobrý. Takhle, nebo takhle, to je jedno. Tak tam zůstaň stát, ať na vás to... Můžu jít jako tak? No, pojď, neboj se! Tak, pojď, teďko ho zatoč pořádně na tu houpačku. Tak. A couvej. A můžeš si to dát. Máňo, fot. Tak, slavnostní chál. Tak, pojď Sáva, to si ještě odpočineš. To ještě užiješ. To si už můžeš dát. Jo, děkuji. Děkuji. Hodně zdravíčka, štěstíčka. Děkuji. No, co si budeme povídat. On tá tady. Čau. Tak já. Všechno nejlepší, ať se ti to nám Děkuji. Lidi, čau. Děkuji. Tak Míro, zdraví sílu, najdi sílu. Tak se máš tady, jo? Máš na to, dobře? Jinak zdravíš to šestíčko, spokojenost. Ne, jenom 49. Tě nepřeju za to, ale to těch 49. Svaťo, prosím. Máš novou korunu? Míro, a přišel na další 50. Děkuju, tak tam koupit ty cigarety. No, to ještě cigaretovou. Děkuji. Děkuji. Tady taky ahoj, ty jsi byl schovaná. Ale to máš za pásek. No, nemusíš to přespávat, ten já to říkám, jo? Jo. Děkuju moc. Jo, ano. Všechno nejlepší, děkuji za to Hodně zdravíčko. To řešení se v Romově. Máme společný zázav. No, to potom ti to vysvětlím. Eva, tady se lečila tohle. Ne, to je jako ne, nic, to je takový. Míro, ty jsi nejlepší. Nic jiného než to zdraví, to všechno ostatní máš. A prosím tě jenom, tohle to je. Když vyrazím za holkama, tady se to. Ty budeš doma. Hele, mámo, kde má mámu? Tamhle je u vody. Až půjdu teď do toho, to už mám kapár. Máš tam dvoje, tak to vydrží. Takže ještě jednou všechno nejlepší. Jasně. Taky. To jsem neviděla tohle. To líčně, takový to nemáš časy. No, tak si tam takovou otočíš a nic není vidět. Prostěhujeme. Lidi, posaďte se, znova. Jasně.